Tak borci, vítejte u dalšího let's play. Tentokrát jedu druhý účet úplně od začátku, protože někteří lidi chtěli, abych třeba udělali nějaký klan a určitě by bylo pro vás i zajímavý tohleto, ty hry, respektive ty meče od začátku vidět. A uvidíme, jak nám to půjde, no. Já jsem si tady teďkom udělal honem, jejda, tady mi to zase nabízí, kdo ví co. Upgrade, podívej se, pecka. Tak uvidíme, já se potřebuji dostat na level 3. A to ještě potrvá nějakou dobu, podle mě. Takže klasika Giant. Za něho Bombra. Zbytek člověk v podstatě nemusí ani řešit. Aha. Tady jsou složitější nepřátelé, respektive ten počítač. Kurník. Tady to nepůjde tak jednoduše, dobře. Tak si počkáme, až půjde ke mně. Necháme, aby ho sundala věž. No, honem, tohle to taky. A jdeme na novou. Jedno, dva, tři. A tohle teď bude dávačka. Ještě jedno bombra, ale to možná bude. Tak tady máme. Dobře. Tak to bychom měli. Odemčeme si tohle. Dobře. To je taky hezký. Tak jdem na další. Třeba tady tenhle ten mušketýr je hodně dobrý proti drakovi. Jo, když nechcete. Ten sundá jako úplně v pohodě prostě draka. Je hodně silný, proti věži je docela silný. Když už je na levelu 5 a tak podobně, už tam borci na mě stříleli, to bylo celkem održku. No, tady hlavně, aby mi to kostlivce nesundal. Dobře. Zkusíme si mušketýra. A oh, easy. Honem, honem. Wooden chest. Tak, what's your name? Já už se jmenuji Lukadlo na tom druhém účtě. Tak buď si můžeme dát Lukadlo. Nebo si můžeme dát... Bůček. Dáme si Bůčka. Půček. Tak jo, ok. A tenhle ten nick totiž používám taky občas. Tak poslední training camp, že by? Tak jelikož tady máme kostlivce předtím, a bylo by to nevýhodný ho dát před toho Gianta, tak můžeme udělat takovou fintu, a sice, že prostě dáme kostlivce sem. A ne! A sem dáme Gianta. A ještě tam dáme mušketýra, když už tady jsme. Ten dává docela pecky, no. Jako... Jde to vidět. Dobře. Tak ještě jedno kostlivce. No, dávačka. O, silver chest. Tak a jsme v aréně jedna. Dobře, dobře.
Dáme tam peku. A ne! Já nechci hrát proti nikomu. Kula, já ještě nemám karty, já jsem se ani na to nerozklik ty truhly. No dobře, dobře. Tyjo, tohle to už bude o držku docela. Ty bubliníky jsou docela silní na míli a tak. Dobře. Toho mušketýra tady klidně můžeme nechat. Já nevím, co on teďkom kástne, takže je těžký tam buď hodit... No, hodíme tam bombra. Prdíme na to. Dobře. Jsem zvědavý, co začne dělat mušketýr. Já jsem za něho skoro nikdy nehrál. Jo, takový pecky. A snad začne ta věž dřív útočit. No jo, tak to se nepovedlo. Ale mušketýr by tam mohl udělat aspoň trošku damage. Co zase tohle, to je kurník, to tam musím dát fireball. Pozor, tady mi to všechno zavibrovalo. Tak co teď? No, tyhle ty meče už nejdou tak rychle. Na výčku se asi vyprdne, máme 10 sekund, než se nám začne boostovat elixír. Aha, tak tady asi neuděláme nic, já si myslím, že to pušnu bokem. Ale... Ne. Tak schválně. Damn bitch. Já nic jiného, než to tady teďkom pušnout, no, to je škoda. Já jsem chtěl mít aspoň, já si myslím, že dám aspoň ty 3 hvězdičky, ale my nemáme žádný, ještě pořádný takový, jakože luxusní karty. Musím toho bombra. Co děláš prdel, chlape? Super, super. Tak to bychom mohli nakonec sundat, ne? To jo, honem. Per to tam, chlape. Jeden fireball. Jo, to je naše. Pecka, easy. Tak aspoň 2 hvězdy máme. Dobře. Otevři ty truhly. Jak to bylo s tím klanem? Já potřebuju mít... Tři, jo, tak to bude ještě hardcore. 102 gemů. Já to zase překliknu, tak... Kula. Tam si nic neudělá, co? Hm.
dělal to. Strašná ta Valkýna, to jo. Hlavně aby šel ten Giant před tím mušketýrem. A ještě tam napadneme bombra jednoho. A mělo by to být easy, ty vole. Hele, to by mohly být tři hvězdy, jo. Teoretický. Au. Ovšem jenom teoreticky. Kdyby to chtělo bombra. Au. No, takže... Teďkom si teda ještě asi počkáme 3 hoďky. Ale jinak... Co tady? Tak upgrade. Upgrade. Pořád level, tyjo, 1. Já si ten deck asi nechám takový, jaký je zatím. No. Ten minipeka není zas taková, jako je nářez. No, tak tohle to bude pěkný, tohle to bude moc pěkný. Místo koho? Teoreticky můžu na místo toho fireballu, protože ten tak nutně nepotřebujem. Tak jdem na to. No, takže tohle se docela povedlo, ten push. Jo, vždycky, když vidíte, že to je prostě melee jednotka, která utočí na blízku, tak tam prdněte nějakou ranged jednotku a... Vůbec se s tím nějak neto. Co teď? Tohle to bude održku. Nice. Jej, ty s tím princem ten mi dal borec. Pušneme teda levou stranu, prvíme na tu pravou.
Tak to by mohly být dvě hvězdičky. To jsem dal moc, to jsem měl dát trošku blíž. Ještě tam napadneme tohle bombra. Aby se neřekl. Lol. Taky frajat, já tady s tím princem. Wise, to si nečekal, co? Honem, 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 prhotám, to je prhotám, kdo z koho schválně. Ten by mě s tím princem mohl docela sundat, tyjo, jestli mi tam dá. Počkáme chvilku. Dobře, dobře, dobře. No, pak ho tam dal hejzlík, tyjo. No jo, no. Easy. 6. Z té truhlice. Jo, jdem na to, já potřebuju. Víte, co potřebuju u golden truhly? Tělamo. Se mi jako celé peku, jo, lol. Ještě ke všemu mini peku. Teďko máš ten bomber začne, no jo, první mi na bombera vyložím. To jsem. To je dement, ten giant, on ho tlačí, tyjo. Aha, to bylo dobrý. A Wise, bude bolet. Jsme ho trošku tady zblbli, že mu řekneme, že chceme jít doleva a to pušneme zprava. Tak jdem na to. Asi nečekal borec. No, je to naše. Easy. Kolik ještě jednu. Ještě jednu kraunu, kde to jsme, kolik je 400 je potřeba. 100 pohárků, ty to trvá docela. Jsem dali aspoň ty gobliny. Tohle to je docela hustý.
počkáme, co bude dělat, to jo. Vidíme na to, pušťme na novou stranu. Tady co si úplně tam nečekal. Hele, ale mám jednu minutu, to asi těžko co, nějak ubráním, ty vole. Jej! Tak to je pěkně vřití. A Weiss, co teď, ty vole, to je porod. The fuck? Shepard tam toho, ne! Ne! No ne, odstřel to, mušketýre. Jeden za všechny, všichni za jedno, ty vole. Ještě bude prča. Jako to vždycky bychom to teďko mohli, jej, on jde ještě po mně, ten tower. Je vymydlenej. Ten mě sundá, to mě sundá, já už to úplně vidím, ty jo. Noho, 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 no, odpal to, tady. Bam. Jsme jich moc nesundali. Uděláme, zkusíme tam dělat takový ten splash damage. Ne. Ne. Hello. Ne, no. Takže to bychom měli. Ale jednu hvězdičku máme, dobře. Tak jo, tak to nám stačí v podstatě. Dobře, dobře. Valkyru, jo, to už nějak vyloženě nepotřebuju. O, oh, level 2. Takže v podstatě jak to bylo level 3. No jo. Já potřebuju 60, abych si mohl koupit na založení toho klanu. Peníze, ty si můžu koupit drono. Kdy to máme market? Bim. Dobře, mám to se o 26. Co teď, co teď, co teď? Cože, mám dvě crown chesty? Tak to si možná ještě dostaneme na ten level, tyjo, level 3? Hm. To je pěkný. No nevím, nevím, tyjo. Upgrade tohle stojí Pajdu. Pajdu, tak to upgradeneme všecko. Jdem to batlit. Co nehraje borec, tyjo, nebo co? Proč ne, aspoň dostanu tři hvězdy. Jdeme si tam sem rovnou, si dáme mušketýra. Jo, takhle se to hraje nejlíp. To jsou takový ty rychlejší hry. Víš, že je borec v klanu, jo. Dobře. Battle, yes. Oni přece nějak byli XP i za ten donate, ne? Bylo, kolik to bylo XP? My jsme tam mohli donatovat nějaký kraviny ještě ke všemu.
Baby Dragon, z vrchu odpalíme. Počkej, kdybych se přijel do nějakého klanu a začal tam donatovat. Se mrknem, když tak. Sundali jsme aspoň mini pekáč. Jo, easy. Lol, ten se netrefil. To nesere. To mám roll janta. A ne, musím dojít tomu šketýra. No, jdi tam, borči. Už nem to, jak se má. Jej, ty, onde. Je to fuk, klidně si tu věž vemte, ty jo. A why, tohle to už mi furt zase tak není, ty jo. Já to docela borec pušnu. To co teď, ty jo. Totálně pušuje. Zabiják. Kaďák jeden, ty jo. O ne, já potřebuji jenom tady pušnout s Giantem a s těma ostatníma sračkama. A oni do mě. Pusu. To víš jo, tohle ti mě určitě sundáš, ty jo, 13 mi určitě sundáš, ty jo, chlape. To je na hovno. Já se neposunu na vrch. Dobře. Tak se mrknem teda, mrknem se honem. To je jedna tuhla, co máme za karty? Fireball můžu jeden donatovat, dobře. Jo, já se ani nemůžu joinout do klanu, oho. Tak to už je jiné, já si myslím, že se můžu joinout. A že můžu dát nějaký karty, za který dostanu XP. Tohle to bude prdel. Tohle to je tenhle, ten jeden z těch hard decků. Což bude solidní sračka. No, tak uvidíme. Pušnem levou stranu, fuck this shit. Prostě jakože bez zájmu, už co. Ať si to dobře. Au. Tak. Ale trošku to pušujem. Tu vičku jsem dal asi až moc dopředu. Oho, au. Lol. T
Chtěl by to princes, princem bych to pušnul docela brutálně, to jo. Teď mi to nandalo, chlape. Počkáme, kam půjdeme. Tak, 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 a chci tu pusu. Teďka mu nemá bombra, protože ho dal předtím, takže teoreticky tohle to by mělo být easy GG. A easy GG, jak jsem, jak říkám, ty jo. Tři hvězdičky bych, to asi nepůjde, ale jako bylo by to hezký, no. Co teď, chlape, co robíš teď? Au. Dračka ještě, jo, tohle to máme. Ale má šanci tohle to ustat teďko. Tralala. No jo, takový život, chlapče. Suka muka. O, ano. Tak, jdem tam. King. Že bychom ho zase tady trošku popletli. Tak ten jede, chlapec. Ten jede, tak tohle to bude taky održku, jenomže mám tam teďkom dropnul fireball. Vidíme. Tak já mu dám větší pecky. Ještě tady. Tadá. Nečekal, co? Jo, jo, princ není všechno, chlape. Když to jsem asi teďkom posral. Kdybychom pušli ten jeho hlavní ten. Stan. Minuta. A jako teoreticky potřebujeme 8 elixíru. A mi to sundali, jo, tu už jsem si ani nevšiml. Tak, 5. Snad mi nepůjdou do toho mýho kostlivce. Dáme si tam tyhle ty srance. Ti mají podle mě větší damage, ne, než takový tenhle ten posránec. Posránek. Teď on to nepušnu, no. Sedm sekund. Tak kdo z koho, chlapče? Kdo z koho? Onem! Ne! Kurník! Já to prohraju! Daří ti! Teď stačí, aby mi tam dal jeden. Ty vole, co teď? On tam dá fireball, já jsem mrtvej. Ty vole, to si děláš kozy, to mi neříkej, že ten giant shell. The fuck? Proč tam neházíš fireball, když já bych... No, to byl, dávačka, easy. Já jsem jako viděl začátku, že to vyhrajem. Napijem se na to dobrého zeleného čaje. Takže bychom měli tři hvězdičky, pecka. Šo tam máš, lásko? Ukaž mi, špír goblín. Archerů. Zdi se pěkný, ale já nemůžu nic upgradenout. Open.
Och. Upgrady. To je porod. Jedna novinka. Proč je to novinka až teďko? Dobře. Já potřebuju 14. Nemůžu si něco koupit v shopu? Když koupím minipacku. Hej, já už to vidím, že mi nevidou prachy zase. Tak Knighte, kolik stojíš? Pojedu. Ty jo, dáš mi jenom 6, jo. 8 zkušeností potřebuju. No, no, zkušenosti si člověk nekoupí. To je na prd. Tak jo, tak za 3 hoďky znovu, nebo ještě dneska večer udělám let's play, kde zmíním klan a takový kraviny, kam se určitě musíte přidat ke mně, borci, prosím vás. Tak jo, díky za koukání, tohle to bylo takový trošku brutálně delší a ještě dneska dám ty novinky, to video s těma novinkama, tak zatím čau.